Allora, Santorano, sono qui in ritardo, sono qui a giocare in privata in categorie 3600 metri, ufficio da Okamžitě, Dužo Vítězstva, Kameňák, to je Gormen a Jandery. Na Okamžitě mezi třetími chodbíky byla Bonita s Marcelovákem. Gorben tedy bude diktovat tempo, ale předu se vyváží také Dela Bonita a Šmelák. To je tedy první set, za ním na čtvrté pozici Páter Paulo a High Silver s jedným odstupem. Za vašeho potlesku poprvé kolem tribun Gorben a Šmelák, za ním Dela Bonita, Páter Paulo a teď High Silver, sválající zhruba nějakých 6 délek za hlavním polem. Teď se pole poskládalo do toho oblouku před protilou rovinou Gormen, Švelák a Bela Bonita mezi tím, že pod jsou zhruba delkové rozstupy. Páter Paulo cválá na průběžné čtvrté pozici a podozřevá High Silver, takže oba debitanti na poslední dvou pozicích. Skokanský zatím bez větších problémů a mám pocit, že Davide Green si momentálně nemůže stěžovat na skokanskou akci. Páter Paula také se přibližuje ke třem soupeřům, kteří jsou před ním. Stále ale na špici na mimonském kopci Gormen, čtyřletý hnědák, staje Kameňák, který s jménem připomíná svého otce, minulšího slovenského derby z Normena, na druhé pozici Šmelák, třetí Bela Bonita. Páter Paulo ze čtvrté pozice ztrácí na prominentní koně nějaké 3-4 délky, High Silver potom vzdáli na páté místě. Po něm opět cílové rovině, ale ještě celý jeden okruh je čeká teď Čvelák, tam mírně škobrtl o překážku. Za vašeho potlesku to tempo není nijak rychlé, tak jak vyhovuje poli. Teď Čvelák se opět uvolnil o překážku. Neskáče úplně spolehlivě momentálně, zástupce dostuje stále malá Morávka, ale i na špici vyvezl se před Gormen. Na třetí pozici byla Bonita s Marcelovákem připravena a také Páter Paulo teď akceptuje pozvolné zrychlování v tomto dostihu. Naopak High Silver už má poměrně velkou ztrátu a bylo by to asi spíše smůl, kdyby nezačal na zrychlování, ale nejde. Každopádně ještě 4 hodiny třetí začne zrychlovat. Na kopec míří jako první Šmelák, ale dvojice Gormen a Bela Bonita se ho drží. Páter Paulo čtvrtý. A Marcelovák začíná útočit, dostává se v druhou pozici, se zabili Bonity. Hattrick není nereálný, ale uvidíme. Šmelák, necelou délku za ním byla Bonita, třetí Gormen, Páter Paul nabírá ztrátu, High Silver mimo kontakt. Po něj zatáčí do cílové roviny a je to souboj Šmeláka a byla Bonity, třetí ještě Gormen v kontaktu Páter Paulo. Poslední proutěná překážka, dnes mimo ní Šmelák, stopí do o druhé místo bojovali Bela Bonita a Páter Paulo, na čtvrtém místě Gormen, pátý High Silver.